Prosím tě, vypni mi tam ten kohout. Doleva, kam si jdem? Hele, kdyby si vstával v 5:30 jako já, máš krásně dlouhý a produktivní den. Kurva, já na to nevidím. Kurva, buď nesviť normálně, nebo se na to vyset. Ty vole, benzín tam je, to mě poser. Ano, Milane! Čau, povídej, čau! Prdele, ty vole, podej mi to. No, víš co, dělej. Nazdar, Láďo, nazdar. No jo, není čas ztrácet čas. Jo. Ty vole, co jsi mi to podal? Já chtěl to druhý, ty vole. Jo, piči, vypadni, běž odsud, vypadni. Podívej se, to zas zadrbe, ty vole. Tak vystřel ty, jeli to jedno. No, ty vole, mu to musím říct, že jo. Podívej se. Tak hele, kolik je 2 + 2? Jak 5? Jak to může být 5? Prosím tě, můžeš mi říct 10 5? A přestaň brečet, a ty se do toho nepleť. Přines mi ještě to, no víš co, běž. Hele, vem mi ten vysavač sebou, ať pak máme čím vysát ty piliny, jo? Nařežeme jenom pár kubíků dřeva, práce na 5 minut, jak říkám.